Ahoj děti, jsme na straně nadepsaného jedna a pouštíme se do třetího cvičení. Prosím, jaké je zde zadání? Ano, přečti sloupce. Budeme číst sloupce slabik s novým písmenem a na to se připravíme pomocí motýla v tomto interaktivním cvičení. Motýla. H, vemte do pusy a poletíme na kytičky a budeme číst slabiky. Takže čteme. He. Ho. Hu. Ha. Hi. Změna.

vrátíme se do cvičení. Já si myslím, že jste připraveni k tomu, abyste si přerušili video a samostatně přečetli sloupečky těchto slabik. Vraťte se, procvičíme to ještě na interaktivním cvičení. Tak dejte se do práce. Výborně slabiky jste přečetli, tak jak vám to půjde? Tak čteme a dáme to trošku rychleji, čtyřkou. Ha. Ho. Hu. He. Hi. Ha. Hu. He. Hu. Ho. Ha. A to už tam bylo. Výborně, jde vám to. Tak ještě na závěr si toto cvičení přečteme. Ano, tady zapsáno psacím písmem. Dám to takhle vedle. Tady máme původní cvičení, a tady máme psacím písmem zapsané cvičení. No a když to čteme psacím, tak čteme pořádku. Takže čteme. Ha, hi, hé. Ho, ha, hi! Hu hu, he, hu, ho. Výborně. Já si myslím, že zvládáte slabiky s novým písmenem h.